V sobotu 16. května se na tratích cechu na Svatém Vítu konal druhý podnik seriálu závodů v rallycrossu. Jsou to auta, speciály, je to desetidílný seriál, prostě taková takový srandamač. Celkově se sobotního závodu zúčastnilo 30 vozů. V dvou kategoriích, v té kategorii A, která je do 1600 kubických centimetrů, tady máme 20 aut. V kategorii B, která je do 2 litrů, máme 10 aut. Vzhledem ke kapacitě tratí byly jezdci rozděleny do několika skupin. V té skupině A máme 4 skupiny po 5. Jo, snažíme se, aby jel každý s každým. Jsou 4 rozjížky po 5 kolech. Za vítězství v té jízdě 5 bodů. Až do 5. místa po bodu, takže v podstatě bude každý, aby sbíral ty body. Do dvou skupin byla pak rozdělena kategorie B. V finále se pojede na 6 kol a 6 aut z každé kategorie. Zajímalo nás, jak se koronavirová krize podepsala na fungování aktivit na cechu. A tak tady ten cech samozřejmě zaskočil nás to už jenom díky těm autům, který byly rozjedaný na těch 10 seriálů nebo 10 závodů. Počítali jsme, že v ten termín už budeme mít odjetý 3-4 závody. Bohužel je to druhý závod. Teďka samozřejmě posunuli se motorky, všechno, které jsou tady priorita. Naštěstí teda to vyšlo tak, že 20. a 21. června se tady na cechu jede Mezinárodní mistrovství republiky v endurosprintu. Takže tady přivítáme tady v Mariánkách na této trati absolutní špičku v enduru. Takže jsme rádi, že aspoň tohle to nám teda zatím vyjde, že zatím to je přislíbený. Samozřejmě zatím jsme museli odpískat jeden závod cross country, který tady má tradici, ta účast tady je na něm velká, ale bohužel díky tomu nařízení vlády jsme to zatím opravdu museli odpískat. Posouváme to na jiný termín. Na léto připravují pořadatelé jednu novinku. Kdy na konci června my jsme tady chtěli odjet 3-hodinový vytrvalostní závod těch aut. Ty jezdci, když jsme to s nimi konzultovali, tak jsou proto nadšený. Takže na konci června by se tady mělo jet opravdu 3 hodiny vytrvalostní závod rallycrossových aut. A ten závod bude spojený ještě s takovou raritkou. Bude tady Fichtel Day, bude tady závod Fichtlů, klasických 50, co pamatujeme my, Mustangů. A to bude takový srandamač. Ta účast by měla být taky tady velká, takže v jednom dni tady odjedeme 2-3 hodinový závody.